It's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river. Break away from material ego. You never know what's around the corner for you. We all got our beefs and struggles, but we keep on trying to hide it. Working so hard to keep it together. Maybe it's time that we let go. We're moving on one step at a time to something better. We're moving on one step at a time to something better. We're moving on one step at a time to something better. We're moving on one step at a time to something better. Maybe the day will be better. Dobré ráno. Jaj, už ste len měli 4 minúty, ty magore. Aha, ja sa veľmi ospravedlňujem, už som na ceste. No tak dělej. Ségra, všechno nejlepší k narozeninám, který máš dárek. Děkuju moc. Já si ho za chvilku rozbalím a přijdu za tebou, jo? OK, bye. No, všetko je dobrý. 3, 2, 1, akce! Vážení diváci a milí poslucháči, vítam vás pri sledovaní alebo počúvaní mojej relácie, ktorá má názov Interview naživo s mojím bratom, takže vítaj. Zdar. Dám ti pár otázok. Čo ťa príjmulo si brať kariéru rapera? No já jsem prostě chtěl být lepší jak všichni ostatní, hlavně lepší než ty. Dobre, ďakujem. Čo za ťa považuješ za svoj úspech, či už v živote alebo v kariére? Přece to, že jsem přežil dětství s tebou, s takovou nulou. Dobre, ja veľmi pekne ďakujem za rozhovor a už konečne vypadne. Ďakujem, milí diváci a poslucháči, že ste sledovali alebo počúvali moju show. Joj boha. Tak čo, si pripravená? Môžeme vyraziť? No já dneska vážně nikam nejdu, já mám hroznou kocovinu, to je strašný. Tak to sa ale fakt nedá žiť. Toto sa stalo minimálne 10-krát. Nepřeháněj zase. Jako já, ano, včera jsem to trošku přehnala, ale... Že ja preháňam, sa pozri, čo robíš ty. Já to chápu, klidně, jestli tam chceš jít, tak běž beze mě, ale já tam vážně nemůžu jít, já se musím dát dohromady, já potřebuji trošku času. No nič, toto je veľa aj na mňa. Tu sú kľúče. Konec, odchádzam. Počkej, jak konec, ne. Počkej, když tak ještě, ale... Tak všechno nejlepší k narozeninám. Je, děkuju moc. Všechno nejlepší k narozeninám, hodně zdraví a lásky. Děkuju. Všechno nejlepší k tvojim narozkám. Děkuji. Všechno nejlepší k tvojim narozkám. Tak já vám všem moc děkuju, že jste dneska přišli a pojďme si to společně užít, tak na zdraví. Na zdraví. Ano? Čau, ale já dneska nebudu moct přijít. Já jsem říkala, že přijdu, ale my jsme včera trošku pili a mě hrozně špatně, hroznou kocovinu. Ježiš, no dobře, tak v pohodě, nic se neděje a potřebuješ něco? Ne, ani sem nechoď, já se mnou se ještě rozešel přítel a nechci ti kazit večer, užijte si to beze mě. OK, dobře, tak se drž, tak ahoj.
Dobré ráno. No kde si? Už si tu dávno mal byť. Čakáme tu všetci na teba. Ale veď, šéfe, veď sme včera natáčali, veď dneska je sobota. Čo blbneš? Však je piatok. Okamžite sem poď. Aha, dobre, ja sa veľmi ospravedlňujem a už som na ceste. Čo mi hrabe? Ségra, všechno nejlepší k narozeninám, tady máš dárek. Co to je za blbost? Vždyť já jsem měla narozeniny včera, ne? Že tě máš dneska. Cože? No, všetko je dobrý. 3, 2, 1, akce. A prečo si vybral cestu kariérnu, ako si vybral? Protože jsem lepší než ostatní a hlavně lepší než ty. Okay. Dobre, spovedal si. A pamätáš si, keď si ako malý chlapec driftoval na záchodovom prkienku a otieral si sa rukou? Zmenil sa niečo od tej doby, alebo je to stále rovnaké? Co si to tady vymýšlíš? Já jsem král rapu, ty seš nějaký loser. Joj boha. Tak čo, si připravená? Můžeme vyrazit? Co tady děláš? Teď jsme se včera rozešli. Ty o čem hovoríš? Ty si zase pila? Ne, jo, ale vracel jsi mi klíče a... Toto je veľa aj na mňa. Fakt, akože nič. Tu sú kľúče a ja končím, odchádzam. Tak já vám moc děkuju, že jste přišli a pojďme si to společně užít. Tak na zdraví. Na zdraví. Počkat. Čo vy tu chcete? Musíme se s tebou promluvit. Viete čo, prepáčte, ale fakt nemám čas teraz. Opakuje se nám stejný den dokola. Aha, dobre, tak poďte dnu. Tak môžete mi teda vysvetliť, čo sa tu deje? Já jsem se dneska ráno zbudila a už zase mám narozeniny. A je to hrozně divné a asi se to neděje jenom mně. Mně se pořád opakuje ten samý den taky dokola. Něco, co jsem rozbila jeden den, je následující den zase v pořádku a je to hrozně zvláštní. Vyzerá to, že máme všetci rovnaký problém a ja som teraz robil ten istý rozhovor s mojím bratom a fakt sa mi to už nechce robiť. Mít narozeninovou oslavu každý den s těma samýma lidma je docela oprus. Jaká tragédie, musíš slavit svoje narozeniny každý den po sobě, to je strašný. Zatímco já jsem se probudila se strašnou kocovinou, myslím si, že se mi každou chvilkou rozkočí hlava, chci tady prostě úplně umřít. Ještě se mnou rozešel přítel, který se mnou nejspíš bude rozcházet každý den znova a znova, ale ne, ty jsi strašný chudák, musíš slavit svoje narozeniny znova a znova a znova.
promiň. A vy si myslíte, že se to bude opakovat každý den? Já nevím. No, to se asi dozvíme zítra. Ahoj, tak čo, už si pripravená? Môžeme vyraziť? Tak čo, si pripravená? Môžeme vyraziť? 3, 2, 1, akce! Až jak ja pracujem na tej Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste počúvali alebo sledovali moju show a verím, že sa budeme vidieť alebo počuť opäť o týždeň. Ďakujem a dovidenia. Boa. Dost. Tak čo, si pripravená? Môžeme vyraziť? Já vím, že ti pořád slibuju, že se změním a že budu jiná, ale pořád dělám to samý a to si ty prostě nezasloužíš. Nefunguje to. Potřebuješ někoho, kdo bude lepší a musíme se rozejít. Pak nechej za sebou klíčky, až odejdeš. Čau. Já jdu ven. Ty kokos. Můžete mi věnovat pozornost, prosím? Dlouho jsem nad tím přemýšlela a mě už nebaví se dál koukat na to, jak vám na mě nezáleží. Je někdo tady schopný mi říct, kolik mi vlastně dneska je? Ne. To jsem si myslela. Přesně o tomhle teď mluvím. Vy se tady bavíte a vlastně je vám to úplně jedno, proč. Mě už to dál nebaví, já už na to nemám. Můžete odejít. Prosím, odejděte. Tři, 2, 1, akce! Viem, že možno mnohí z vás očakávali, že to budú otázky, ktoré budem klásť ja, on bude odpovedať na ne, ale ja by som chcel touto formou, keďže sme naživo v televízii, mu nejak poďakovať za to, že ma inšpiroval v živote a chcem mu povedať, že všetci v rodine sme teda na ňo hrdí a vďaka nemu som aj reportér, aký som, takže ďakujem a sme na teba hrdí všetci v rodine. To jsem nikdy nevěděl, jsi mi nikdy neřekl, já tě mám vlastně taky rád, ale